Krásný čtvrtek ze studia radiožurnálu Sport vám přeje Vávra Hradilek a jak už to tak bývá, tak naproti mně sedí i můj dnešní host. Před pár dny se stal již po třetí za sebou nejlepším moderním pětibojařem v Čechách. V uplynulé sezóně navázal na úspěchy z předešlých let, zejména vítězstvím ve světovém poháru v Budapešti a zlatou medailí na mistrovství Evropy ve štafetě. Kromě profesionálního sportu také studuje práva na Karlově univerzitě. To je Martin Vlach a s ním si následující hodinku budu povídat. Ahoj Martine. Ahoj. Tak jak berš nebo co vlastně pro tebe znamená anketa pěti roku? Ty jsi vyhrál po třetí za sebou, to mně přijde docela slušný úspěch. No, je to pro mě takové fajn zakončení, takové oficiální zakončení vždycky té sezóny. Jsem rád, že vlastně po třech letech se to konečně se konalo v tom původním formátu, protože před dvěma lety byla anketa úplně zrušená a oni jsme se to jen tak předali v oboře Hvězda, takže teď jsme měli po, třech letech vlastně za takový jako pěkný večer, kde jsem se mohl se všemi setkat a jsem rád, že teda nakonec jsem tu anketu vyhrál, i když jenom uh, vždycky zvolit za pěti, nejlepšího pěti pořád jenom jednoho člověka, když těch úspěchů a lidí, kteří by to zasloužili je mnohem víc, tak je vždycky složité, ale uh, ten můj hat -trick, za ten jsem moc rád. Tak je to složité, ale ty si přece jenom e, zaznamenal si takový nejvýraznější úspěch e, v té sezóně, předev tým, především v té dospělé kategorii. Vyhrál si závod světového poháru, což se vlastně od dob Davida Svobody nikomu nepodařilo. I když e, Honzaku v tom byl blízko e, pár s medailemi v minulosti, tak... E, je to asi zasloužené vítězství v té anketě, bych řekl. Uh, tak to je asi největší diskuze, ale tak doufám, že ano, že to prostě ta, ta, volba proběhla korektně, tím pádem by to snad zasloužené být mělo. No a co to, co, co vlastně světový pohár v pěti boji tím, že ten sport je vidět zejména v období olympiády ale světový poháry jsou vlastně každoroční soutěž, tak jak moc se třeba v pěti boji na ty světový poháry přepravujete, protože logicky vrcholem jsou vždycky Evropa a svět, ale jako připravit se úplně na každý závod jako dobře není úplně nejjednodušší, tak jak vůbec světový pohár v pěti boji jako je hodnocen, jak na to má, jaký na to máte vy. Hmm. No. přípravy a tak. No je to tak, vlastně ta naše sezóna se skládá z těch dvou fází. Máme tam vždycky čtyři závody světové poháru, jo, pak je finále světové poháru, kam se vlastně kvalifikujeme na základě výsledků z té pohárové sezóny a ta druhá část tam vždycky je mistrovství Evropy a mistrovství světa. A co se týče té přípravy, tak uh, většinou teď poslední roky bývá ten program světových pohárů tak nabitý, že je téměř nemožné, aby jeden závodník vlastně absolvoval všechny čtyři kola světového poháru, protože tam by pak čas na přípravu téměř nebyl. Navíc tím, jak se nám trošku změnil formát, tak závody bývají delší. Dříve vlastně, když byl světový pohár někde v blízké zemi, typicky třeba v Maďarsku, tak jsme vlastně jeden den Odpoledne přijeli, pak jsme tři dny závodili a ještě večer po závodě jsme jeli dům. Teď se nám to natáhlo, že tam místo tří dnů strávíme pět, takže zase to narušuje trošku přípravu. Takže samozřejmě k té pohárové sezóně všichni přistupují trošku s rezervou, protože, jak jsem řekl, kdyby do, kdyby do toho šli naplno, tak by už vlastně ta příprava na ty hlavní vrcholy sezóny byla téměř nulová, ale nemyslím si, že by to bylo něco méně cenějšího. Zároveň vlastně v olympijském roce probíhá kvalifikace na olympijské hry právě na základě bodové hodnocení, které se počítá i ze světových pohárů, takže v tom roce to je vždycky nejnabitější a všichni tomu přikládají trošku větší, větší důraz. A, ale mm, ve spoustě zemí je vlastně tolik závodníků, že vlastně nemusí posílat pořád ty samé a přesto ta konkurence je velmi vysoká. Ty jsi vlastně ten, tu první půlku té sezóny měl velmi dobrou. Již zmiňovaný se ten pohár v Budapešti, v Káhyře se ti taky dařilo. No v, v Káhyře v bych se mi vlastně, bych řekl, že se mi dařilo až do chvíle, kdy mi přestalo pouzovat zbraň. jsem přesně, trošku mě předběh, chtěl jsem se na to zeptat. Uh, tak o zbraně. Co se stalo? No my, my, pořádně nevíme. Vlastně tím, jak se nám pořád ta technologie vyvíjí, laserová střelba je tuším, nebo závodí se v laserové střelbě tuším od roku 2010, tak za těch deset let už se většina těch technologických mušek vychytala, takže už nebývá tak časté, že by právě třeba někomu terč nedetekoval ty zásahy. Ale bohužel u mě se v mé zbraně něco porouchalo, posílali jsme to výrobci na reklamaci, protože byla vlastně úplně nová, střílel jsem s ní asi půl roku, no a ten nám pak dal jen takové jako udůvodnění, že už to snad nikdy nestane, že to bylo něco softwarového, ale doteďka moc nevíme, no. stálo mě to asi pěkné umístění. Ale doufám, že už se to teda nikdy nestane. Zároveň teda od té doby už budu asi vždycky vozit na závody dvě zbraně. My to standardně tak děláme, ale tím, že Zrovna v Egyptě uh, jsou ty procedury okolo zbraní dost administrativně náročné, tak jsme od toho opustili, ale asi to teď zpětně byla chyba. A stává se to často? Teď, nemyslím u tebe, ale uh, zažil jsi to? No, cizí No, třeba? dříve se to stávalo často, spíš to byla chyba terčů, že zkrátka bylo nějak špatně nakalibrované, změnily se světelné podmínky. Dokonce jsem zažil jednou, že když teď už je to všechno bezdrátové, ale dřív vlastně se propojoval teď, že s počítačem, který měl závní před sebou, tak se mi stalo, že tam organizátor procházel a třeba vykopl nějakou kabel. Tak to bylo, to bylo taky hodně fajn. Ale dnes už teda, jak jsem řekl, je to spíš o případ. Ty jsi útočil na velmi dobré umístění v té káheře, tak jako když si člověk závod pokazí sám, tak má aspoň trošku ospravedlnění. A když Mu to pokazí něco takového nebo, nebo že třeba i cizí technická chyba. Tak jak se s tím srovnáváš? O, tak tak, tak tu první hodinku dvě jsem byl hodně naštvaný, ale na druhou stranu pak vlastně hned v dalším závodě. Tak tam naopak vlastně, já jsem oba závody, jak v Káhyře, tak pak v Maďarsku jsem měl rozjeté úplně stejně. zašermoval jsem stejně, podobně jsem plaval. A vlastně v tom Maďarsku naopak mi vyšlo úplně všechno, takže trošku jsem mi ta karma vyrovnala. Takže jako s tímto to, asi přistupuju, že prostě vždycky, když se někomu něco nepovede, tak se mu to zase vrátí třeba v dalším závodě. Martine, už jsme zmínili tvé úspěchy z této sezóny. Dva z nich, vlastně zlato a bronz na mistrovství Evropy, jsou v týmových závodech, respektive v, ve štafetě a, a v družstvech. Um, jaký je rozdíl mezi štafetou a družstvem? No, štafeta je vlastně samostatný závod, Samozřejmě ne, nemůžete spojit všech pět disciplín do nějakého souvislého závodu, jako to je třeba ve triatlonu, ale vlastně tam, kde to jde, tak si tu štafetu opravdu předáváme, takže na plavání nebo v přiběhu. A v těch ostatních disciplínách, tak tam zkrátka vlastně nastupujeme, se, se tam střídáme třeba na šermu, vlastně proti protivníkům většinou jeden je vždycky nasazený jako jednička, jeden jako dvojka, takže jedničky šermují se spolu, dvojky spolu a pak se ty výsledky sčítají na koních ta předávka je jako nejzajímavější, tam vlastně vždycky jeden závodník čeká v takovém vymezeném prostoru a když tam ten první věde, tak ten druhý výžní. Jsme teď v Sonzou právě na Evropě trochu tam rozporovali pravdění pravidlům, protože nám tam chodně dávali nějakou penalizaci, že on za nás si na vteřinu opustil tu zónu, když to moc nedávalo smysl, tak naštěstí jsme to pak vyargumentovali. Ale jak jsem teda řekl, je to samostatný závod, zatímco družstva, to je jen takový bonus k individuální soutěži, kdy potom, co se individuální soutěž dokončí, tak se sečtou Body třech nejlepších závodníků za každou zemi. A udělá se to v konečné pořadí. Vlastně tady to se v, tady v soutěži družstev se závodí jenom na mistrovství Evropy a mistrovství světa. E, takže předpokládám, že asi zábavnější je ta štafeta, nebo je to tako jako zajímavější. No to rozhodně na druhou stranu. Tak vlastně ty družstva, to už je taková medaile. Bez práce. <laughs> Hele, a e, baví tě to závodit ve štafetě? No, rozhodně to je něco jiného. Jednak která ty disciplíny, nebo ty, ty, jednotlivé závody jsou kratší, protože plaváme jenom 100 metrů místo 200, běžíme vlastně třikrát 600 metrů, místo 5 600, takže je to trošku příjemnější. A vlastně někdo, to třeba je trochu psychicky, řekněme, labilnější, tak ve chvíli, kdy se mu úplně nedaří třeba na širmu, tak ten mu může pomoct tím, že vlastně ty výsledky táhne, pak se to vystřídá. To jsem často zažil, takže rozhodně je to vždycky fajn závodit. Mně už se to zase tak často nepoštěstí, protože se nám trošku zkomplikovaly nebo prodloužily ty individuální soutěže, takže jíč safetu a pak ještě čtyři dny závodit není úplně optimální, takže jsem byl rád, že nám to bylo s Honzou letos umožněno. Já jsem vlastně v průběhu té sezóny zaregistroval hodně těch výsledků a, a, a úspěchů českých závodníků právě v těch štafetách a družstvech, tak um, je to tak, že v tom českém moderním pětiboji je dobrá parta a, a, a dokáží i díky tomu, že se třeba kamarádí jako spolu takhle dobře soutěžit? Já si myslím, že ano, že celkově vlastně ta, nemyslím si, že vlastně se navzájem považujeme za soupeře, spíš za kamarády, a už před sezónou jsem říkal, že bych si přál nějaké týmové medaile nebo medaile ze štafe, takhle to se nám to myslím dařilo a opravdu to asi reflektuje to, že jak to je vlastně u nás nastavené, že u nás nepanuje nějaké konkurenční prostředí, občas to vlastně v jiných týmech vidím, že my třeba když šermujeme na šermu, tak vždycky první zápasy probíhají proti závodníkům ze stejné země, takže u nás to je spíš, to vnímáme dost nepříjemně, že vlastně žermujeme proti kamarádům, které zároveň dost dobře znáte, takže to je nejtěžší proti něm žermovat. Ale v jiných zemích to jsou, vždycky nejbrutálnější zápasy, že do sebe opravdu jdou, protože třeba soutěží o to, kdo bude nominován na mistrovství Evropy, na mistrovství světa, takže tam to asi dost konkurenční je. A počkej, proč to tak je vlastně? Já si myslím proto, aby ten závod nemohl být ovlivněn, protože když by ty zápasy probíhaly třeba až na konci, tak závodník, který ví, že už Nepostoupí do, do finále, protože Jasne. ten šerm se mu nedaří, tak by zkrátka tomu kolegovi týmovému ten zásah daroval, nebo v úvozovkách daroval. Takže si myslím, že to je proto, že se to dá jako na začátek, když ještě nikdo neví, jak bude šermovat a je to vlastně méně A olivitem. Které ty týmy jsou třeba takhle, jako ta atmosféra mezi závodníky uvnitř toho týmu je nej. No, tak typick, typicky ty, kde, které mají vlastně nejvíc těch nebo více těch opravdu silných závodníků, které jsou schopni konkurovat. Myslím, že třeba poslední dobou to bylo nejvíc asi Maďarsko nebo Francie. A je pětiboj možný dělat jako čistě individuálně, protože jako v tréninku prostě potřebuješ ty partiáky právě? No rozhodně pro šerm, tam ano, tam trénovat sám šerm nejde a zbytek by teoreticky asi trénovat čel, ale já bych to sám trénovat nedokázal. Jsem rád, že vlastně vždycky mám s kým trénovat, s kým si jít zabíhat za protože je to rozhodně větší zábava. To chápu, já jenom, protože máme hodně příběhů, kdy prostě ty, se tak trošku jako ty úspěšní sportovci trhli tomu systému a tak jestli třeba v pěti boji je to vůbec reálné? No, reálné to asi je, ale proveditelné moc ne, protože hm, samozřejmě někdo, kdo třeba trénuje jenom běh nebo plavání, tak může odjet úplně do jiné země tam se trénovat, ale tím, že přece příprava v moderní je bude trochu složitější logisticky, tak zase úplně se distancovat a nevyužívat to, co tady máme, tak moc nejde. Martine, logisticky mi přijde neuvěřitelný jako zvládnout trénink na pět, vlastně čtyři, že jo? ale jak, jak, to vlastně, jak plánuješ vůbec, nebo jak, jak, je těžký naplánovat trénink? Tak na plánování mám naštěstí trenéry, takže to pro mě zase tak složité není. Ale je to spíš časově dost náročné, protože naštěstí máme skvělé zázemí v Praze na Julisce, kde máme šermírnu, střelnici, můžeme tam, je tam bazén a pak běhat, můžeme buď to teda na stadionu nebo někam vyběhnout. A jediné koně, tak ty trénujeme v Podněbradech, kam teda většinou dvakrát týdně dojíždíme. Ale často šermovat jezdíme za šermíře do Letňan, takže opravdu každý den sedíme asi v autě a někam popojíždíme. Takže mi to přijde asi nejnáročnější, nebo na tom pěti bohy přijde nejnáročnější nějak ta časová stránka vlastně asi máte teda většinu disciplín pohromadě, takže nemusíte, není to tak, že byste přejížděli mezi čtyřma místama. Ne, ne, to naštěstí ne, dá se vlastně otrénovat jenom třeba jeden den na té ulici, třeba dneska konkrétně jsme se dohodli, že zůstaneme šermovat u nás, takže budu celé odpoledne jenom tam. Proč jste se dneska konkrétně rozhodli? No, protože se nám zkrátka nechtělo jít zase do Letňan v odpoledních pičce. Jo, takže je tam uh, logistický problém uh, a uh, šerm se zdá, jako to, co třeba tebe, myslím, že jsi nechal slyšet, že, že, že potřebuješ trénovat nejvíc šerm, tak je to to, co ty trénuješ nejvíc? Mm, je to tak, tam zkrátka mm, objektivně, když se podívám na výsledky, své výsledky, tak v šermu ztrácím nejvíce bodů oproti superům. Takže tam se pořád snažíme něco zlepšit. A asi úplně z fyziologického hlediska na to nejsem stavěný, nejsem úplně nějak, jako výbušný, nemám povahu ani nejsem moc velký, takže takže to je pro mě trošku složitější ostatním konkurovat. A zároveň vlastně mi všechno, nebo mi spousta věcí trvá trošku déle se naučit ty technické věci. Na druhou stranu jsem celkem trpělivý, takže nakonec se to vždycky všechno naučím, ale o, asi nejsem úplně talent od přírody zrovna našen. A je to asi první disciplína, vlastně, kterou začínáte většinou, že jo, takže. No, nebo... šerm, šerm se přidává později, vlastně když nějaké malé dítě začne s pětibojem, tak se začíná dvojbojem, jenom během splavání, pak se přidává střelba a se šermem se začíná někdy, řekněme, ve 14 letech, protože se na závodech, v šermu záv... nebo ve čtyřboji, kde je už šerm, závodí od 17 let. Já jsem myslel na závodech. A, a, ano, na závodech tam se začíná vždycky šermem. Tak proto mi přijde asi, že to je jako hodně důležitá disciplína i v tomhle, nejenom ohlednu je to tak, když, a... když, jste, když jste na začátku no, někde v třetí desítce pořadí, tak tak to není úplně z zase Vím, že ty poslední disciplíny mám nejsilnější, takže většinou pak už do toho jdu s tím, že už se můžu jenom zlepšovat, což se naštěstí většinou děje. Takže ono možná lepší, než vědět, že ta poslední vám to vždycky skazí a pak už mě do něj nechtěl moc nastupovat. Jak na vás pohlížejí uh, šermíři profíci? Hmm, tak já jim do hlavy moc nevidím. Jako samozřejmě je to, je to asi případ od případu. Se ze spoustou z nich si myslím, že jsme kamarádi, ale jako občas uh, se setkávám s troškou... Uh, <laughs> Jen to <a>, řekni. <laughs> um, <nevím>, řekněme povýšenosti. <laughs> Martine, uh, bolí moderní pětiboj? A teď nemyslím v tom smyslu, jako bolest při tréninku, ale, ale jestli dochází k situacím, kdy opravdu zažíváte bolest. No, tak fyzickou rozhodně v plavání a v běhu, ano. Protože tam to není vždycky příjemné, ty poslední okruhy nebo poslední, poslední bazény. A na tu jsem se přesně neptal. A já, já jsem se k tomu chtěl dostat. No, jak už jsem říkal, tak trávíme s ním hodně času, takže pak ve chvíli, kdy opravdu se člověk myslí, že tomu dělá, proto dělá maximum, aby uspěl a neuspěje, tak, tak to hodně bolí. To je to... Uh, no, je to prostě asi tak, jak to má každý vrcholový sportovec, že, který pokud vlastně si myslí, že tomu odezdává všechno a ty výsledky se nedostavují, tak jako je to velká frustrace. Takže je vždycky fajn aspoň párkrát za sezónu uh, když se nějaký závod povede, protože bez toho běhu to asi moc dlouho nevydržel. Teď, kdybychom se podívali třeba právě na šerm, tak mě zajímá, jako jestli, jestli tam dochází ke zraněním nebo k nějakým hodně bolestivým momentům, ať už třeba omylem nebo i záměrně. No, tak rozhodně se tam člověk asi dostává celkem jako do rozsahu třeba při těch výparech a podobně, kde je riziko, že se člověk něco natrhne před tím základním kolem šermu, tak tam vždycky máme dost času, takže se člověk rozcvičí a tam moc e, pravděp, nebo tam to moc pravděpodobně nevnímá, pokud už člověk třeba do toho nejde, už trošku nějak někde natržený nebo trošku unavený. Ale tím, jak se nám trošku změnily formáty, tak má, tam máme ještě kromě toho základního kola šermu je to bonusové, kde e, v, v, ve kterém se závodí v 90-minutovém formátu celého pěti boje, a tam vlastně čas na nějaké rozcvičení je dost minimální. Vlastně je to hned po jízdě, takže člověk se nepřeval jak na do Šermířského a Takže tam si myslím, že to už vlastně jsme to hned, jak se to zavedlo, tak jsme to dost kritizovali, že tam zkrátka to riziko jako zranění je větší. Takže naštěstí se to nestává moc často a myslím si, že všichni do toho bonusového šermu jdou s tím, že tam asi neodezdají úplně 100%, že raději zůstanou zdraví ale tam se to stát může. Ty mi pořád trošku utíkáš, já jsem myslel třeba je, taková ta bolest, že jako opravdu někoho, mluvil si o těch soubojích těch, těch, kolegů z týmu, tak jestli třeba víš, kam koho bodnout, tak aby ho to bolelo. Ale stát se to může, ale tak já teda raději, radě budu bodat tam, abych, abych to rozsvítil první. Ale stát se to může, ale myslím si, že třeba tady ta, tady to můžu asi považovat za nějakou taktickou věc, a tím, že my šerme vlastně jenom na jeden zásah s každým, tak to moc u nás nedělá, nehraje roli. Ale věřím, že třeba v šermíři, kteří šermují na 15 zásahů, tak tam pak opravdu jeden, třeba trošku obětovat a naštvat toho soupeře, tak tam to za to stát může. A, a co kůň, padáš často? Zase tak často ne, už naštěstí. Já Dobře, tady... tak když třeba pos... jako fakt se začíná jezdit na tom koni, tak jako jestli, jestli, dochází k těm párům často, já, já vůbec nevím, jo, já třeba na kajaku jako neudělám téměř žádný hezký za, za, celou sezónu, když opravdu nechci. No, tak jestli to na, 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 koních třeba je podobný. No stává se to často, tak máte tu první fázi, kdy opravdu se seznamujete s tím jezdectvím, takže tam vlastně ten kůň, když vlastně cítí, že třeba úplně nevíte, co děláte, tak se třeba častěji plaší a tak což je jako opravdu, nebo což já tak vidím, protože teď už v posledních pár let jsem mi někdy snad kůň nesplašil, ale když jsem začínal, tak se mi pořád, takže asi nějak vycítili, že jsem začátečník, takže tam pak to je riziko, že spadnete, je větší, no. pak teď asi nejčastěji ty zkušenější jistci budou padat, když trénujeme skákání, tam ne vždycky to v ty vzdálenosti a tempo vyjde a tam pak občas kůň se rozhodne, že neskočí nebo skočí nějak, jak vy nečekáte, takže stává se to, já patřím snad mezi, ty, kteří se drží trošku silněji, takže většinou, když padám, tak padám i s koněm, což teda pak jsou ty pády ještě horší. A, ale vlastně až na jednu výjimku, tak se mi vždycky nějak zranění z těch pádů vyhybaly. Já jsem právě to, trochu to téma chtěl otevřít taky uh... Proto, kdyby nás poslouchal někdo, kdo chce moderní pětiboj začít dělat, tak jak moc ten sport bolí a jak, je vůbec, jak se dostane člověk k moderní pětiboj. Já jsem vždycky tak pochopil z toho, že teď to nechci říct, aby to znělo ofenzivně, ale že to jsou dost často lidé, kteří dělali plavání a, a ne, že by se jim nedařilo, ale prostě plynule z toho plavání přešli na pětiboj. No tak to platilo, když jsem já začínal, myslím si, že to asi platí pořád, že dobrá průprava pro moderní pěti je právě plavání, protože s pětibojem můžete začít relativně v, vlastně v pozdějším věku oproti jiným sportům, ale je dobré mít vlastně už plavecké základy, protože tam jako úplný neplavec, aby se ve 12 se učil teprve plavat, tak to je dost komplikované, takže rozhodně pokud někdo plánuje třeba dítě dát na pěti tak by bylo dobré třeba rok, dva nejprve dát na plavání, aby získal ty základy a ty ostatní disciplíny tak ty už se pak nějak doplňují celkem přirozeně. Ty bys své dítě dal na, na pěti boj? No rozhodně bych ho dal nejřík na plavání, protože mi to přijde jako fajn sport, tedy jak, jak rozvíjí tak m, tu celkovou celkovou dovednost nebo, o, jako, já jsem plaval pět let závodně a nějak myslím si, že nebo nelitu toho, takže rozhodně o, bych asi proto byl. A, ale na druhou stranu vlastně, já už teď mám syna, takže toho asi do ničeho tlačit nebudu a ať si půjde svojí sestou, ať si zvolí, co chce. S Martinem Vlachem si povídáme zejména o moderním pěti boji. Martine, eh, olympiáda v Tokiu, to byla tvá první olympiáda. E, ty jsi odvezl pátý místo a už si tady vlastně nakousl tvoje jediné takové větší zranění, tak eh, to tomu olympijskému roku dost předcházelo, nebo ono se to vlastně stalo ještě v, eh, v roce 2000, no, v olympijském roce. No, tak. Mi se to stalo až v olympijském roce, vlastně to vycházelo, to bylo přesně 100 dní před uh, mým závodem olympijským, takže jsem to měl takhle zakulacené. No, já měl štěstí v tom, že vlastně na olympiádu jsem se nominoval už v létě 2019, vlastně napřímo s třetím místem z mistrovství Evropy, takže tu nominaci jsem měl v tělech uh, vlastně z tohohle pohledu jistou, takže v tom roce olympijském Nebylo to v plánu, ale tím, že jsem si teda přetrhal ramení vazy, tak jsem vlastně vynechal mistrovství světa v finále světového poháru, kde se sbíraly největší body pro tu nepřímou nominaci z žebříčku. Ale díky tomu, že teda už jsem nominovaný byl, tak jsem se mohl věnovat rekonvalescenci a vlastně závodil jsem pak až na olympiádě, že předtím jsem žádný závod nešel. A na, nakonec to bylo páté místo, což jsem v tu chvíli byl vlastně asi dost rád a nemyslím si, že to moc lidí u nás čekalo. No, asi hlavně i před poslední kombi to tolik lidí nečekalo, protože tam si šel z 19. místa a pak, pak se zproboval na pátý uh, místo. Já jsem četl, že to byl snad olympijský rekord v té disciplíně, je to tak? No, je to tak. Uh, no, ono, tam vlastně nešlo ani tolik o to pořadí, tam naštěstí ty rozestupy nebyly takové, takže ono tam na desáté místo, tam jsem si věřil, že budu do desátého místa, že tam, já už se to nepamatuju, kolik vteřin jsem ztrácel, ale říkal jsem si, že to je reálné, nakonec jsem se ještě posunul o trošku více, ale olympijský rekord to byl, ale tím, jak se na vlastně pořád není formát, tak uh, uh, vlastně tenhle olympijský rekord uh, v ten formát byl vlastně, pro se šly 4 800 metrové úseky, čtyři střelby, což se závodilo jenom na olympiádě v Riu a teď v Tokiu. Teď se nám to zase změnilo, že máme pět střeleb a pět 600, ne, oprava, máme čtyři střelby a pět 600 metrových úseků. Takže vlastně zase ten, kdo bude nejlepší příští olympiáda, bude mít zase olympijský rekord, takže v tomhle to <těk> asi zase není nic, na čem bych nějak stavěl, ale na olympiádě jsem v téhle disciplíně byl nejlepší. Já se omlouvám, ale jako mně přijde, že vlastně vám se pořád něco mění a je to všechno odůvodněno tím, aby to bylo přehlednější pro diváky a fanoušky moderního pětiboje, ale přijde mi, že se děje pravý opak. No je to tak přesně, jak, jak jsi řekl, o, odůvodně to, je to odůvodněno tím, aby byl náš sport atraktivnější a přehlednější, takže některé kroky, které se změnily třeba v bodování, tak ty celkem chápu. Dřív vlastně to bodování bylo hodně složité, což je teď pořád, ale o, aspoň to vychází tak, že v poslední disciplíně, vlastně v běhu, tak jedna vteřina vychází na jeden bod. Takže tam, když se člověk podívá do výsledku před poslední disciplínou, vidíš, že někdo ztrácí 10 bodů, tak si snadno může přepočítat, že ztrácí 10 vteřin. Tak v tomhle to je fajn, v tom se to zlepšilo asi k lepšímu. Ale ty ostatní změny, tak já tam ten efekt nevidím. Nejsem na to odborník, ale nejsem asi ani sám, kdo, kdo si tohle myslí, že zkrátka ty kroky se dělají za nějakým účelem, který pak ale úplně nedostují. Vlastně myslím si, že teď poslední asi čtyři sezóny, tak se snad každý rok závodí trošku v jiném formátu, takže když jsem byl mladší, tak se to pořád měnilo, protože se to mění, co jsem, od 5, co jsem u pěti boje, vlastně od roku 2009, kdy se vlastně přešlo z těch pěti oddělých disciplín na to, že poslední disciplína je spojená, spojení běhu a střelby, tak si myslím, že jsem snad každou sezónu šel trošku jiný pěti boj. A je to třeba i ovlnění do tréninku? Jako řešíte to na tréninku? Nebo prostě trénujete pořád stejně? No, záleží, jaká byla změna. Když to bylo jenom vlastně nějaké přeházení pořadí disciplína, tak, tak jsme trénovali pořád podobně. Ale třeba teď vlastně změna, která přišla před letošní sezónou, tak tam se nám to změnilo dost podstatně ve smyslu, že běh následuje hned po plavání. Když doplave poslední rozplavba, tak má do startu běhu asi 12 minut. Což dřív nebylo, dřív mezi plaváním a během, tak tam ještě byly koně, bylo tam šerm, takže asi 3, 3 hodiny času. Takže doplavete a 12 minut na to, abyste startovali závod. Ti, co plavou poslední, tak to takhle mají. Takže je, jednak je tam teda velký rozdíl mezi rozplavbami, protože ten, ten doplave v první rozplavbě, tak tam má dvakrát tolik času, co už taky úplně nevnímáme pozitivně. Ale vlastně ty poslední, tak tam je opravdu čas jenom na to se převléknout nějak pár set metrů se rozkusat protáhnout a startují. Takže tady jsme trénink vlastně museli změnit dost rapidně a chodíme takové spojité programy, kdy plaveme a hned z toho navazujeme běh, aby jsme si na to víc zvykali. To si představu, že ta střelba asi potom, když vylezete z bazénu, tak musí být jako náročná, ne? Udržet no, je, je, roku. To, je, to, tak, mě, na, na, závodech se mi to naštěstí nějak dařilo skloubit, ale vždycky, když přijdu vlastně na střelnici, chci tam dát ještě pár tréninkových položek předtím, než budu startovat, tak mi přijde, že ten terce trefuje dost, dost, složitě. Tak a myslím si, že celkově vlastně ta výkony ve střelbě, když by se na to někdo podíval statisticky, tak šly asi letošní sezónou trošku dolů, protože jako je to zase vlastně něco úplně jiného. Vlastně tyhle ty všechny změny se dějou zejména kvůli tomu, aby vyhověl těm kritériím olympiád. Přesto asi všichni moderní moderní pětibojaři k olympiádě hodně směřují ty, ty cyklusy, a tak je to u tebe pravděpodobně stejné. Trénuješ hlavně na olympiádu i třeba po té zkušenosti z Tokia, kdybys chtěl vylepšit ten výsledek. Tak co pro tebe olympiáda znamená? Hmm, tak je to takový vlastně náš dlouhodobý ten hlavní cíl. Vlastně hlavní cíl pří, příští sezóny je nominovat se na olympiádu a té další sezóny je uspět na olympiádě. Samozřejmě, že tam máme i nějaké dílčí cíle, cíle, ale tohle je to hlavní je to i způsobeno tím, že zkrátka nějak ten mediální obraz se buduje hlavně na základě olympiády, že se nemyslím, že by bylo moc, moc kteří by třeba sledovali ty naše závody jiné, ať už třeba mistrovství Evropy, světa a jako v pěti boje je to prostě, je olympiáda považovaná za absolutní vrchol vlastně celého toho čtyřletého cyklu. A co se týče vlastně těch změn, tak uh, oni se dějí, aby jsme zůstali na olympiádě, ale občas mi přijde, že vlastně uh, ten pro, ten, ty problémy, na které mějí, mají ty změny reagovat, tak vlastně nejsou ty hlavní problémy, že teď se nám teda bylo schváleno, že se nám vyřadí jezdecká disciplína, nahradí se to něčím, o čem to zatím moc nevíme, jenom má to být nějaká forma převkážkového běhu, ale já si myslím, že vlastně nebyl problém v té samotné jezdecké disciplíně, ale vlastně v problém třeba ve vedení toho, jak vlastně jsme měli nastavená pravidla, takže my jako Česká federace ještě s některými dalšími, tak jsme byli proto aby se vlastně reformovala estetická disciplína, aby se nerušila. Bohužel se to nakonec na kongresu odhlasovalo jinak, ale já si nemyslím, že vlastně byl problém v samotném jezdectví, ale spíš v tom, že ty pravidla byly nastavené dost špatně. Martin, už nemáme moc času, ale přesto ve stručnosti, protože ta změna vynechání vlastně té jezdecké disciplíny je tak rapidní a nahrazení vlastně úplně jinou. Je to změna vlastně celého toho sportu. Tak uvidíme tě na olympiádě v LA, nebo budeš se snažit tomu novému sportu vlastně naučit? No tak pr první otázka, na kterou bychom si museli odpovědět, je, jestli Pětipoj bude na olympiádě v LA, protože... Pokud bude. Vlastně včera, myslím, končila útada, kdy mohla Mezinárodní pětivojářská unie předložit finální návrh podoby moderního pětiboje pro olympiádu v LA. Ale pětiboj zatím tam nemá jisté místo, bude o tom rozhodovat Mezinárodní olympijská komise. A ty? To, uh, prosím? A ty, jak, jak to vidíš? Uh, no tak z hlediska pro pětiboj by bylo nejlepší, kdyby na olympiádi zůstal. Ale s tím, co jsem zatím viděl, že hodlali předložit, tak uh, mám trošku obavy. Like a